Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Dobrý den, jmenuji se Petr Horký a vítám vás u mě na Houseboatu. Dnes to bude taková malá zajímavá zkouška. Spousta lidí nadává, jak to u nás vypadá se školstvím. Spousta lidí nadává politikům, že s tím školstvím nechtějí nic dělat. Ale otázka je, jestli my sami jsme ochotni se vůbec školstvím zdržovat je tu rozhovor s Bobem Kartousem, expertem na školství, expertem na dezinformace a mluvčím českých elfů. A také se spisovatelem, který napsal dvě knihy, jež velmi dobře popisují, jak se máme v životě i ve školách popasovat s nastupujícími technologiemi a měnícím se světem. Přeji pěkný poslech. Pokud budete chtít video i audio v plné délce, navíc bez reklam, pojďte na www.herohero.co lomino Petr Horký, kde jako předplatitelé získáte i přístup ke kompletnímu archivu a všem bonusovým materiálům. Můžu vám rovnou do začátku prozradit, že když jsme se pouštěli, teď, teď dořeši před chvíličkou, než se zapaly kamery, tak jsem říkal, ne, dořekneme si to, až se to spustí, uh, protože jsme se dotkli vulgarismu a, a, a jako hrubého vystupování. Uh, detaily k tomu dodám za chvilku, bobe, a děkuji, že jsi přišel. Ty si mluvčí českých elfů, tak první obstručně, kdo to jsou, prosím, čeští elfové? Čeští elfové, to je občanská iniciativa, která se snaží monitorovat dění na dezinformační scéně, uh, analyzovat ho a podávat v něm. Zprávu a děláme to vlastně od roku 2018. Inspirování podobnými občanskými aktivitami v pobalských zemích, které se vlastně už od poloviny minulé dekády začaly setkávat s něčím, čemu jsme si navykli říkat vlastně hybridní útoky ze strany Ruské federace. A něco podobného se začalo projevovat i tady, čemu už se pak přivyklo říkat informační manipulace nebo dezinformace, tedy vlastně nějaké programově systematicky šířené informační manipulace, které mají za cíl vlastně vytvořit jakési napětí ve společnosti a rozklížit No, a Tomu se věnujeme, protože to považujeme za něco důležitého z hlediska ohrožování demokracie a jejího trvání v české společnosti, tak jak to můžeme vidět třeba v Maďarsku nebo na současném Slovensku. Mně se líbí, jak ty si tou kultivovanou mluvou pojmenoval tu situaci a tím můžu navázat na to, co zazněl na začátku, že jsem, já jsem to byl ten, kdo řekl, že přece v téhle té práci není možné, aby člověk těm sprostým slovům a invektivám byl vzdálen. není jim vzdálen už jenom z toho důvodu, že je velmi často vystaven. Chování lidí, kteří jsou, řekněme, tou součástí Dezinformační ceny v tom širokém slova smyslu je často říká, vulgární reakce na to, že jim někdo se snaží oponovat nebo odporovat. A to je jaksi součástí naší činnosti. My jsme na to navyklí, že se užívají vůči nám prostá slova, nadávky, vyhrožování, ale je. To v povaze verbální většinou. Mm, mm. Já jsem se s tím setkal vlastně jenom jednou ve fyzické, ve skutečnosti na jedné konferenci, konferenci, no to byla organizovaná politickým fintenkem Hnutí Ano, kam přišla taková parta starších pánů, kteří vyhrožovali definistrací, tak jsem se opak šel toho pána zeptat takhle jako zblízka, jestli jestli mi to dokáže zopakovat, jo, a, a to na mě začalo křičet, že ho nechám na pokoji, jako že na útočím, jo, to je ale prostě jakoby to typické chování podobných lidí, jo, napřed vlastně, vyhrožování a pak vlastně takové to bolestínství, že prostě, jedno, někdo se mě snaží jako na mě útočit nebo mě atakovat, přitom já jsem se ho šel zeptat takhle zblízka, jako, to myslí vážně s tou defenestrací. Je to všechno chce odvahu. Dá se zvyknout na to, že ti někdo nadává za to, že ho usvědčuješ z toho, že lže? No, dá se na to zvyknout a já to řeším tím, že se vlastně vyhýbám tomu, abych se ponořoval do nějakých komentářů a, a tady vlastně tady téhle jako stoky sociálních médií, protože u nás skutečně vytváří jakousi kanalizaci pro... A potřebu kompenzovat nějakou frustraci, kterou ti lidé často mají. Takže vlastně, samozřejmě, když člověk by se v tom neustále pohyboval a neustále se tím zaobíral, tak by to pravděpodobně mělo nějaký dopad na jeho prožívání. Ale tak v rámci své vlastní psychigény psychi se tomu jako nesnažím nepodávat. A, a pokud se s něčím takovým setkám, tak určitě jsem si vytvořil nějakou míru imunity vůči tomu. Už jsi jako hodně aktivní sportovec, jsi to studoval, chodíš třeba boxovat, abys to vymlátil ze sebe? Nebo něco? To ne, ale pohyb je pevnou součástí mého dne. Já než jsem měl sem, tak jsem si dal svoji obvyklou půl hodinku kruhového tréninku. Mm -hmm. Dělám ale všecko, tak já jsem cvička, jsem vlastně taková guma v tomhle, že vlastně mi to vždycky šlo, takže od, tu boxu až po, já nevím, plavání, mm -hmm. jsem, jsem, schopen se pobavit čímkoliv. No. A pohyb je pevná součást mého dne a myslím, že mi to hodně pomáhá Právě se vyrovnávat se s nějakým psychickým tlakem. A ostatně v těch knížkách, které píšou, se o tom velmi často zmiňují jako důležité komponentě našeho života, která by která vlastně tlakem komfortu vlastně byla by puzená mm, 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 z mm, mm. našeho života, ne, ne u všech, ale u mnoha lidí. A, a to, že to je obrovská chyba, protože jo, je to, to jako určitě, odpočinek nebo jídlo pevnou součástí naší biologické uh, entity. Souhlasím, chodím cvičit nebo milionkrát opakuju, jak jestli. je potřeba, aby se člověk díval a při vším že nám, obzvlášť u chlapů, to nechápu, kde prostě v tom těle se fakt jako vytváří látky, které podobně pokud nevybíjí pohybem, hmm. tak se obrací proti mně, že hmm. to jako. A, ale to je jiný téma. K knížkám si chci určitě taky ještě dostat a chci o nich hovořit, to jsou hmm. důležité, ale ještě chviličku bych chtěl být u té dezinformační scény, jestli prosím tě můžeme. Uh, Americký expert rumunského původu, pan Lutwak, napsal knížku Příručka pro státní převrat, tuším, že takhle se to jmenuje. A je to velmi sofistikovaně napsaný materiál, opravdu jako, jak se dá udělat v zemi státní převrat. A on tam, jako jednu z prvních podmínek, říká, že musí být nabouraná důvěra ve stát a jeho instituce. A to jakýmkoliv způsobem, to nemusí být jako, že stát je nepřítel, ale jenom a tam ti lžou a tam těm nevěste a kdo ví, jak to je. A mě úplně zamrazilo, když jsem si uvědomil, že jestli něco rozhodně úspěšně dělá dezinformační scéna, tak je to přesně tohle. Jo, tak to je přesně popsáno. Já myslím, že to je nějaká transformace machiavelismu do dnešních podmínek. A ano, dezinformace ve svém důsledku míří na snižování míry důvěry. V instituce, ve stát jako takový, ale i důvěry vůbec jako ve společnosti. Jo. Z toho vlastně, a rezultátem toho jsou antisystemové demonstrace. Mm -hmm. To jsou ti lidé, kteří, a, s, které se podařilo vlastně zajmout tímhle způsobem, a, kognitivně, mentálně, emočně a, a vlastně vytvořit z nich a, tu část společnosti, která se a, obrací proti tomu systému, protože vlastně a, tu reprezentaci se je nespokojená, tu, tu politickou garnituru považuje za systém samotný. Mm -hmm, jo? Mm -hmm. A vlastně to je určitě cílem, protože když se podíváme na to, jakým způsobem se vyvíjí ty uh, dezinformační teze, narrativy, vlastně takové ty uh, hlavní proudy, které tam vlastně dominují, tak uh, můžeme konstatovat, že to vždycky ve finále útočí na současnou ústavnost, naš, naš, naši demokratickou ústavnost, nebo uh -huh. obecně demokratickou ústavnost a uh, toho euroatlantického charakteru. Jo. A Uh, to je něco, co jakoby, vyplývá z jakési potřeby, uh, jak jsem říkal, rozvrátit uh, jako určitou míru koheze soudržnosti v té společnosti a to se děje právě snižováním důvěry. Takže to je přesně popsáno, takhle, takhle to je a, a když vidíme, kde se daří uh, vlastně těm uh, Dezinformacím nebo těm informačním manipulacím jako prosáknout říkám, mm -hmm. do toho společenského diskurzu a stát se dominantním názorem společnosti, tak tam vidíme zároveň vlastně relativně vysokou míru destrukce demokracie. Jo? To je to zmiňované Maďarsko, anebo teď v současnosti vlastně Slovensko, které jde úplně stejnou cestou pod vlastně vedením populisty Fica, stejně jako to prostě provedl Orbán v Maďarsku a vlastně demontují v počátku že jo? Prostě vůbec prvky důvěry v to, že ten systém je vlastně správně nastavený a pak začnou dělat ty konkrétní kroky, jako změny ústavy. Jo? Teď se bavím o Maďarsku, jo? uvidíme, jak, jak, jaká bude situace na Slovensku. A v v tom je právě to nebezpečí pro vlastně udržení a rozvoj demokracie a proti tomu se snažíme, nejenom my pochopitelně, ale proti tomu se snaží občanská společnost v České republice aktivně vystupovat. V čemž máme výhodu proti těm zemím, které jsem zmiňoval, je občanská společnost je tady, co si myslím, dle mé zkušenosti mnohem silnější a mnohem odolnější než, než na Slovensku a Maďarsku. Poslední otázka k dezinformacím. Tvá zkušenost od roku 2017 ukazuje, že to není přirozený pohyb společnosti, ale že v pozadí jsou cílené a organizované kroky a postupy hmm. a hmm. Jo, je to tak. No tak je to velmi dobře popsáno. Vlastně v mnoha analýzách, které se věnují tomu, jak Ruská federace v minulosti a v současnosti vedla Uh, ty hybridní uh, útoky na, uh, v rámci digitální sféry, že prostě ať už je to uh, prostřednictvím různých hackerských útoků, že třeba na, na infrastrukturu, jako jsou nemocnice, mm -hmm. to se dělo i u nás, že prostě je to poměrně mm -hmm. dobře popsáno, anebo a, a nebo právě tím uh, masivním, uh, tou masivní snahou Vlastně prostřednictvím sociálních sítí zachytit tu část nedůvěřivé společnosti a vetknutý vlastně daleko větší pochybnosti v tom, že ten systém je v pořádku. Jo, a vlastně donutit je nebo přimět je k tomu, aby vlastně začali proti tomu systému aktivně vystupovat a aby se politicky rozhodovali tak. Aby to tomu systému ublížilo. To znamená volba populistů, kteří následně plní tu zakázku, že prostě změníme systém. Oni to oni často teda lžou. že? Prostě mm -hmm. Oni to jako, v zásadě nechtějí dělat. Lidé jako, nevím, Okamura, Reichl, že? Prostě a podobní, to jsou v zásadě političtí paraziti, kdybych to takhle nazval, mm -hmm. jo? kteří vlastně jenom zneužívají té situace a vytváří si ten svůj politický biznis, který je na tom jako postavený. A nicméně vlastně z hlediska. A jaké si rozvoje té společnosti do budoucna. A musíme si uvědomit, že ta společnost se ocitá v úplně jiných evolučních podmínkách, než tomu bylo ve 20. století. Ta rychlost vývoje technologického, která se pak následně mění v nějaké sociálně, kulturně, ekonomické konsekvence, důsledky, tak ta je obrovská. Tak i to může velmi poškodit. Jo, že vlastně pro nás třeba čtyři roky strávené pod verním nezodpovědných populistů znamenají často ztrátu, která pro nás může být naprosto fatální, no, protože vlastně my potřebujeme udržovat, udržovat tempo jo, a ne vlastně ztrácet každý rok, který hraje významnou roli. Když se podíváme na to, jaké změny provázejí vlastně tuhle naši historickou éru, že přijde ale na konci roku, před rokem, jako přišel čet mm -hmm. GPT jo, prostě, a dneska jsme úplně někde jinde a technologicky se velmi rychle posouváme a, a vlastně v důsledku toho se posouváme i společensky, ekonomicky, kulturně, tak, tak populisté jsou vlastně velká hrozba nejenom pro demokracii, ale vlastně pro rozvoj té společnosti a pro jí, respektive jsou vlastně příčinou jeho zaostávání tím se dostáváme ke knihám a i k tvé další jako profesi, nebo spíš jako poslání, které si zvolil, a to je podpora jako kvalitního funkčního vzdělávání ve společnosti, v naší společnosti, v naší zemi. Mně se ten úvod i líbil, protože si dal jasně najevo, že se nebojíš konkrétně a přesně pojmenovat své názory, svá stanoviska, nekličkuješ před jmény lidí ani před tím, co vnímáš jako problém. Tyhle ty dvě knížky vyšly s nezas tak dlouhým odstupem, čtyři roky, let. Uh, Jo, tak tohle je ta první, čo? tak to, uh, na tohle, nebo na tohle. To no feature, která vyšla v roce 2019, a to byla vlastně prvotina moje, jako monografická. Tahle, feature on, uh, tak ta vyšla vlastně teď, před pár dny. Uh, a navazuje, je to vlastně diptych knižní, uh -huh. uh, který je spojen tím tématem, a to je vlastně uh, pohled na výchovu a vzdělávání jako a určitou strategii společenského rozvoje. Protože já asi za ty roky, co se tomu věnuju, a se věnuju vlastně pohledu, tomu makropohledu na oblast vzdělávání, tak jsem naznal, že vlastně v těch zemích, kde pochopili, řekněme, o, o čem to je v současnosti, tu dynamiku vývoje, tak se snažili velmi intenzivně zaměřit na oblast vzdělávání, protože ví, že tohle je vlastně ta, ta prosperita budoucnosti, to je investice do budoucnosti. Teď mluvím o Finsku, které se velmi často zmiňuje, ale jsou to všechny další skandinávské země, které ve vlastně vzdělávání považují za naprostou společenskou prioritu. Nejenom, že o tom mluví, ale i se tak chovají. Estonsko třeba, jo? nebo třeba zmiňovaný, nebo často. Méně změňovaný Izrael, kde vlastně ty geografické podmínky, podmínky geopolitické, stejně jako v tom Finsku, způsobují to, že vlastně ta, ta společnost se daleko více zamýšlí, daleko, daleko více projektuje mm -hmm. do budoucnosti a vlastně rezultátem toho je větší důraz na vzdělávání a snaha o to, aby to vzdělávání bylo kvalitní, aby nejenom vytvářelo podmínky pro rozvoj nadání v té společnosti a využití té, toho nejcennějšího, co ta společnost má, a to jsou mozky lidí, ale také k vytváření a reprodukce soudržnosti té společnosti, protože na tom je postavená ta už zmiňovaná důvěra, o které jsme se mluvili. Mm -hmm. Jsou to spojité nádoby. Tohle je velmi zajímavé. Vlastně, ty jsi tím pádem jako taky nespokojen s některými prvky systému, ale tvá reakce není být protisystémový, tvá reakce je, pojďme systém zlepšit. Přesně, přesně jak to říkáš, protože civilizačně je liberální demokracie, ten současný přístup k demokracii postavený na ústavně zakutvených lidských právech a svobodách vlastně to nejlepší z hlediska společenského zřízení, co civilizace vůbec přinesla. Ve všech ohledech. Uh -huh. je ekonomicky. Jo? Ekonom, ekonom, ekonomov, ekonomově vám potvrdí, že tohle je vlastně nejvýhodnější systém. Jo, Mám to. ale jsme nic lepšího nevymysleli. Přesně prostě. tak, přesně tak. Jo? Konstatoval už Churchill a mnozí jiní, že vlastně je to vlastně ten nejlepší z nejhorších systémů. Mm -hmm. Prostě, ale je to, to je s nadsázkou, on je to skutečně nejlepší systém. Jo. Takže já rozhodně uh, jsem dalek toho se chovat tam ty systémově. Tady jde o to, ten systém skutečně rozvíjet, uh, být progresivní a, uh, uvažovat, o, protože on se samozřejmě on je neustále uh, vlastně v, uh, pod tlakem změn, jak jsem už říkal, ty změny přicházejí jako v velmém, velmi rychlém tempu, tak tak vlastně neustále ho promýšlet a neustále ho aktualizovat, což je vlastně náš úkol. Ale to nejde bez toho, aniž bychom uměli být demokraty. No, říkal Masaryk, jako demokracii už máme, teď ještě, ty teď ještě ty demokraty, ale demokratem se člověk nestává tím, že se narodí. Demokratem k demokracii je nutno vychovávat a vzdělávat, dokonce i v tom systému, který už demokratický formálně je. Jak je vidět, tak prostě demokracie není nic, co je samoudržitelné. Demokracie, a známe to historicky, dokáže sama sebe demokratickými prostředky zničit. To byla Výmarská republika, v Německu a nástup nacismu. To a paradox demokracie. Ano, přesně tak, přesně tak. To je Maďarsko současné. Mm -hmm. jo? Prostě o mm -hmm. něm se už nedá dneska uvažovat. nepomezená svoboda jen. říkat cokoliv umožňuje i říkat takové, nesmysly, které pak tu demokracii samotnou rozvrátí. Ano a to je vlastně věc, která je součástí měla by být pevnou součástí výchově a vzdělávání. A prostě v té knize tady v té druhé docházím k tomu, nebo v té první vlastně, že a, když se podíváme na obsah vzdělávání v současnosti, zejména třeba na základních a středních školách, tak je tam významný důraz na vztah mezi člověkem a přírodou. Jo, my jsme takhle skutečně po tisíce let žili. My jsme si potřebovali vlastně ve vztahu k té přírodě zajistit naše základní potřeby, vlastně vytvořit si dostatečné rezervy že, prostě, ale k tomu jsme se vytvořili spoustu extenzí rukou, nohou a v poslední době i mozku, které nám to umožňují. To jsou stroje, to jsou dopravní prostředky, to jsou počítače, jo, které tohle umožňují tenhle vztah. Uhum. Ale my stále více v našich životech a žijeme vlastně v tom vztahu člověk člověk. No. A to by mělo být něco, co by mělo nabrat daleko větší míru proporce ve vzdělávání. Protože žít spolu je vlastně tím největším úkolem, který tady v současnosti máme, a žít spolu podle demokratických pravidel a umět na demokracii participovat. To je něco, co se musíme učit, až nemáme na to lepší instituci než školu. A ještě ideálně i v té přírodě, aby tam to vědomí té přírody stále bylo přítomné ale abychom se opřeli o to, že opravdu spolu musíme nějak taky bychom měli asi chápat, co se v nás samotných děje, abychom se v sobě dokázali ne už úplně vyznat, tak aspoň nějak zorientovat, mm. o něco se opřít mm. a s tím pak pokračovat dál. Uh, máš pocit, že dnešní školství nabízí kompetence tohoto typu, tedy které jsou pro život v 21. století potřeba? No, kdybych měl ten pocit, tak nepíšu ty knížky. Takže nemám, ten, pocit. nemám ten pocit a já jsem rodič zároveň, mm. jo, vlastně, takže já to nepozoruju jenom jako z toho makropohledu, ale i z toho uh, vlastně pohledu toho účastníka, že, toho přímého aktéra jako v té rodičovské pozici. Jsem zároveň vystudovaný učitel, neučím teda na základní a střední škole, ale vlastně jsem na... Uh, pro Vysoké školy ekonomie managementu, takže vlastně v tom vzdělávacím systému neustále jsem. Vlastně jsi jako jsi pro jo, pracoval si pro Edu, in, jo, takže ty zkušenosti tam jsou jo, jo, jo. Vlastně z různých pohledů, na různých pozicích a poradce, poradce ministra školství, školství současného. Takže vlastně já ho vidím jakoby z různých úhlů pohledu, bavím se s mnoha jinými aktéry, se spoustou učitelů a ředitelů na přednáškách a akcích, nejenom samozřejmě v centru, ale v různých regionech, kam jezdím. A a na to, na co se ptáš, tak ten vzdělávací systém nabízí jen tu a tam, kdybych to měl říct nějak konkrétně. To znamená, je tady obrovská asymetrie. Mm. Třeba já často uvádím příklad gymnázie na Zatlance, kam chodil můj starší syn, kde vystudoval a tam se skutečně jako snaží, že prostě, aby tyhle kompetence ten absolvent si odnášel do toho budoucího života, ale zdaleka to není případ celého vzdělávacího systému. A to rozložení těch, těch kvalit tady je tady extrémně asymetrické. To znamená, máme tady špičkové školy, které tohle mm -hmm. umí, i ty veřejné některé, ale pak jsou tady školy, které bych řekl, že prostě třeba zatvrdly někde ve 20. století. Jo, a to se projevuje různě. Jako že třeba nebyli schopni během covidu vlastně zařídit ani elementární podmínky pro distanční vzdělávání, jo, což je jako vysloveně technologická záležitost, jo, ale mm -hmm. už to něco indikuje. A, a pak je tady nějaká šedá masa uprostřed, kde bychom pravděpodobně zhodnotili, že část těch kompetencí ta škola třeba skutečně nabízí, ale část vůbec. Jo. Takže tohle je největší problém toho systému, ta asymetrie a neschopnost systemizovat příklady dobré praxe, které se tady vlastně různě v podobě různých škol vlastně jako vytváří. Tak to samozřejmě k tomu bychom měli dospět, ale než jsem to za tebou byl, jak jsem psal takové zamyšlení nad tím, jak jsme vlastně v tomhle nedospělí politicky. Jo, že zatímco energetiku jsme schopni plánovat na dekády dopředu, což je v pořádku to je důležité, mm, ano, mm. je to prostě nějaká základní páteř vlastně naší společnosti a ekonomiky potřebujeme energii. A tak vlastně v tom vzdělávání, které je ještě důležitější, právě protože dokáže udržovat a produkovat demokracii, tak tam jsme vůbec nedospěli vlastně do té schopnosti plánovat na ty dekády dopředu. Jo. tím, že si tak hluboko v tom systému, je to tím, že to prostě negeneruje takové peníze a tak to k sobě netáhá tolik pozornosti? Pojmenováš to výborně a to v tom článku zase, jo, že vlastně. protože... Vlastně v... To mě mrzí, já bych no, mál, ne, abys mi řekl, pleteš se, je to jiné. Ne, ne, ne promiňte, tak, tak třeba dojdeme k nějaké otázce, ale je to skutečně tak? Peníze, nejsou základní problémy ty peníze samotné, protože školství je druhá největší kapitola státního rozpočtu. Mm -hmm. jo? Tam je přes 200 miliard korun ročně. Jo? Ale problém je, že tím akcelerátorem, tím driverem, třeba v případě energetiky, je ten biznis, který tam samozřejmě vidí ty zakázky, jo? v tom ohledu, že prostě se stýká ten veřejný zájem s tím zájmem soukromým a ten biznis je ten driver. Jo? Prostě mm -hmm. on ukazuje na to, milý státe, jestli chceš mít energetický mix do budoucnosti, tak tomu potřebuješ technologiami, my ti ty technologie nabízíme. Ale tohle není případ školství, nebo vzdělávání, jo, kde se všechno děje vlastně in-house, vlastně v tom systému. Drtivá většina těch uh, transformačních kroků se má dít v tom systému, který je, jak říkám ve Future On, vlastně uh, v pozici želvy. Jo. Já jsem si půjčil tu známou Zenonovu aporii uh, o achilové želvě, která původně byla matematickým paradoxem, o tom, že ten Achilles tu želvu nikdy nedožene, protože ona vždycky udělá ten mikrok pohyb, který on musí jakoby, dohnat. Jo. A já jsem to vlastně parafrázoval v tom smyslu, že Achilles je ten technologický uh, sprintující, v někam bez hlavy utíkající uh, element, že jo? Mm -hmm, prostě, a vedle mm -hmm. toho je ta institucionální žilova, která si to takhle pomalu a takhle jako ukazuje tomu Achillovi ten prostřední sorry, kámo, jako já si půjdu svým vlastním tempem, je úplně jedno, co ty děláš, jo. tady ten příběh parády funguje. No, je jako, smutně, teda. No, smutně, řeval, no. A vlastně, když to necháme, tu transformaci v Sloveně na tom systému a necháme ho in-house pracovat, tak on si půjde tím želvým tempem, on to jinak neumí. Jo, ty, ty. ty instituce jsou velmi rigidní. Ale když jak docházím k tomu závěru, když vlastně otevřeme to školství tomu, aby do těch škol mohly přicházet bypassy, mm -hmm. které vlastně přemostí tady tuhle rigiditu, tu neschopnost toho pohybu, jo? jako třeba, že jestliže potřebujeme zvýšit míru informační gramotnosti a to fakt jako existenčně potřebujeme jako společnost, tak to nemůžeme nechat na těch školách, ale pustíme tam teda ty lidi, kteří to umí a kteří vlastně s těmi projekty a programy do těch škol přichází, akorát jim ty dveře otevřeme. Tak v tom okamžiku můžeme něco změnit a více vlastně přizpůsobit pohyb těch, toho institucionalizovaného vzdělávání uh, rychlosti uh, toho pomyslného technologického achyla. Ale právě v souladu s tím, o čem se teďka bavíme, aby ty bypassy byly funkční a efektivní a přirozeně sami se nějak jako evolučně rozvíjeli, tak musí být spojeny s nějakým prvkem biznesu. No, no Jenom ty dobré úmysly to přece nenatáhne ty nejlepší lidi. A z hlediska vzdělávání, které vlastně je založeno na, řekněme, nějakém lidském přístupu, protože do posud do téhle historické éry bylo vždy vzdělávání založeno na kvalitě lidí, tak nutně to nemusí znamenat, že ten, že ten akcelerátor, tím akcelerátorem bude biznis, protože vlastně my z tohohle úvodu pohledu potřebujeme hlavně politické zadání. Když v Polsku na konci 90. let 20. století došlo k poměrně radikální reformě vzdělávání, tehdy k lepšímu zvýšení vlastně investic do vzdělávání, lepší vzdělávání učitelů jo, prostě a další kroky. Tak to bylo založeno na politickém zadání. Problém je, že politické zadání v současnosti chybí, mm -hmm. protože většina mm -hmm. společnosti je spokojená s tím, jak fungují školy a tím pádem ta politická reprezentace necítí tu, tu zakázku, ale a to je druhá věc, a ta odpovídá. To, to, té premise, kterou si tady předložil, že tam, kde dá stále větší míru toho, toho efektu přibírají technologie a teď se dostáváme k umělé inteligenci, tak tam je nutné vlastně to skutečně vlastně otevřít i tomu biznesu, který dokáže vytvořit nástroje, jež umělou inteligenci vlastně transformují do něčeho, co je použitelné ve vzdělávání. Já jsem třeba konzultantem projektu Foxino, který vlastně v současnosti vyvíjí digitální dvojče pro účely vzdělávání, jo? že to je vlastně takový, jak, se, jak, říkaj, jak říká, kopilot vlastně toho studenta nebo toho hmm. žáka, který vytvoří jeho digitální sken. To znamená, co umí, v jakém předmětu, jakým tempem se učí, jakým způsobem se učí. A podle toho mu vlastně individualizuje vzdělávání. A to je něco, co jsem už v té žluté knížce, že přijde třeba v horizontu 10-15 let, ale ono to bude mnohem, mnohem rychleji. Jo. A tohle vytáhne, pokud se to podaří a ty, ta želva institucionalizované školy zůstane stejně rigidní, tak to vytáhne legitimitu školy a vlastně totální zničí. Jo. Protože jestliže moje děti se budou lépe učit matematiku prostřednictvím nějakého digitálního dvojčete, ta škola ho nebude umět používat, bude ho odmítat a tak já ho budu používat, protože to dítě evidentně bude lépe prosperovat. Ale pak se začnu ptát, milý státe, proč, nutí? Proč nutíš moje dítě k tomu, aby chodilo povinně do školy? Já nechci, aby tam chodilo, protože všechny prvky toho, co mi to vzdělávání poskytuje, si zajistím někde jinde. A v tom okamžiku začne pro tuhle společnost obrovský problém, protože jestli dojde ke spochybňování legitimity školy, a tohle bude nějaký jako oprávněný důvod, tak taky můžeme dojít k tomu, že veřejné školství uh, vlastně zůstane jenom pro ty méně schopné. Mm -hmm. Ti schopnější si zajistí vzdělávání svých dětí nějak, nějak po, nějaké jiné, uh, po nějaké jiné koleji, a, ale tam se začne vlastně ještě více rozpadat. To, o čem jsme se bojili na začátku, to znamená soudržnost společnosti a vzájemná důvěra. A to by byl obrovský problém. Takže my se nutně musíme jako společnost zamýšlet nad tím, co je hlavním cílem školy do budoucna. A tady se vracím k tomu, že to nutně musí být Uh, schopnost, dovednost, poznání a uh, vlastně zkušenost o tom, jak žít spolu a nabývat, aby to nabývalo daleko větší perf, uh, vlastně dominanci, uh, proporci v tom, v tom, co se v té škole děje. Tak když to rozdělím, tak jedna věc je právě systém té výuky a pak obsah, co se učíme. Z hlediska toho systému, a tam s tebou souhlasím, a myslím, že to je jako nezadržitelné, hmm. to. To jako privatizování vzdělávání, ale ne ve smyslu majetku, ale ve smyslu já sám budu rozhodovat, co se chci učit nebo moje děti se budou učit, protože bude obrovská škála nástrojů, které budou na internetu a libovolně ještě jiným možným způsobem dostupné. Ta podle mě dřív nebo později stejně přijde. A spíš si myslím, že asi dřív než později. A tím pádem mi připadá, že tam je nezbytný nějaký systémový krok, který řekne: ano, my se na to musíme nějak připravit. Koneckonců i v tom Finsku, které si dává zapříklad jejich reforma školství je velmi sladný. A velmi úspěšná, tak tam na začátku bylo systémové rozhodnutí. Určitě, určitě. Já vlastně uh, mluvím o tom, že my bychom se měli. Jako, jako vzít rozum do hrsti, to znamená zmobilizovat se a vlastně zaměřit se na tuhle oblast veřejného zájmu. To znamená vzdělávání, investice do vzdělávání, rozvoj vzdělávání a to na té systémové úrovni. Jo, ale vidím velmi skepticky to, že ta společnost je schopná vlastně vytvořit tu zakázku, o které jsem mluvil. Takže vlastně pokud máme řekněme, nějakou naději, že se to stane, tak bychom tu naději měli směřovat k tomu, že dojde k těm relativně chytrým zásahům zhora. No. Některé věci v tom systému je vlastně nemožné politicky prosadit. Jo, když se tady bavíme o a, vlastně vytváření jako nějaké vícekolejnosti vzdělávacího systému, tak tady můžeme do nekonečna omílat problém víceletých gymnází, které vlastně tu vícekolejnost vytváří, jo, mm -hmm. vytvořili a vlastně neustále udržují. Ale vlastně je politicky neprosaditelné, aby se s tím něco dělo. a Tím pádem vlastně nemá moc úplně smysl, jakože se tím zabývat. A proto já vlastně v těch a, návazných úvahách, teda co s tím, když tohle nejde, docházím právě k tomu, že by bylo dobré v některých ohledech, ne ve všech, ale v některých ohledech ty školy otevřít a udělat z nich vlastně takový jako a, zničit ty pomyslné stěny, že prostě, mm -hmm. které tam jsou a které vytváří ze školy něco, co je uz izolovaného, uzavřeného a tomu světu. To neznamená, že se děti nebudou učit matematiku. To neznamená, že se děti nebudou učit uh, svůj rodný jazyk. Ano, budou se nadále učit matematiku a rodný jazyk. Ale je potřeba, aby ten vliv z zvnějšku aktualizoval to, co vlastně uh, ta škola má uh, přinést svým absolventům na té základní, základ, to školské, školské té i té vlastně vysokoškolské úrovni. Tím se dostáváme k tomu obsahu, který se učí, a toto je už si myslím taky jako velký téma té tvé druhé knihy Future On, a že vlastně už jenom systémově právě pojmenovat, co se v té škole má učit, udělat na to učebnice a ty rozdistribovat do těch škol, znamená, že přijdou pozdě, protože už v tu chvíli tam bude nějaké novější téma. Hmm. Já věřím tomu, že jestliže tak, jak tu hovoříš, hovoříš jako poradce na ministerstvu školství, ministra školství, tak, že ta vůle na ministerstvu školství se tímhle směrem vydat je, když se budeme bavit s podnikatelem, tak vždycky to sklouzne ke vzdělávání na nás. Neodlišuje a to, že bychom měli nižší inteligenci, ale jejich míra pro iniciativity, která je daná výchovou a vzděláváním, je pochopitelně vyšší. A naše míra tolerance k nejistotě je omezená. To je třeba vlastně něco, co můžeme sledovat na statistikách. Obrovský nárůst pociťované úzkosti. Dnes tady máme velmi silně nastupující a ohrožující způsob unikání do virtuální reality. Je určitá nemalá část společnosti, která v té virtuální realitě bude chtít zůstat toto je na volných platformách pro dnešek vše. Zvu vás na můj kanál na www.herohero.co lomeno Petr Horký, kde získáte vše bez reklam v plné délce a bez omezení i do minulosti, včetně všech bonusů. Mějte se krásně, ahoj, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.